vysoký na to, abychom začali a všechno stihli. Takže vás prosím o klid, samozřejmě o pohýbavost vůči účinkujícím. Je to letos v takových spíš provizornějších podmínkách, nicméně si myslím, že i tak to zvládneme. Co se týká tady toho zajišťování, utíkání pryč a tak dále, když vystoupíte, tak tady hlavně první A má v podstatě místa tady vepředu, takže se zase vraťte sem, pokud se potřebujete převléknout, tak chodíte do těch učeben 13, 14, snad to tady nějak nebudeme moc narušovat, takže vždycky prosím, tohle to proveďte v co největším klidu. Tak, že snad můžeme začít. Welcome to our today's Christmas presentation, which is as every year international. You are about to hear and see short stories, comedies, carols and other songs and also dances. We wish to all performers that their presentation is successful and to our viewers that you enjoy our program. Chers étudiants et chers professeurs, soyez le bienvenu à notre spectacle de Noël de notre école qui comme chaque année est international. Vous entendrez et vous verrez le gag, les comédies, les chants de Noël, d'autres chansons et aussi le dance. Nous souhaitons aux participants que leur performance aboutisse et aux spectateurs que vous aimiez notre programme. Tu veux chez moi? Wir haben für Sie eine Vorstellung vorbereitet. Die Vorstellung ist international, wie jedes Jahr. Sie werden Szenen, Komödien, Weihnachtslieder und Tanzen sehen. Wir wünschen allen Schülern viel Glück und den Zuschauern viel Spaß. Vážené profesorky a profesory, vítáme vás na dnešním vánočním vystoupení, které je jako každý rok mezinárodní. Slyšíte a uvidíte scénky, komedie, koledy a jiné písně a také tance. Všem vystupujícím přejeme, ať se jim jejich vystoupení podaří. A vám, divákům, ať se vám náš program líbí. Následovat je bude druhá A se stvárněním krále Lávy. A tuto sérii zakončí třetí A s francouzskou písní Bible Ball. Namačkaný, hele.